Kdybych ti dal 10 míčů, aby jsi udělal dole jazykový tornádo, šel bys do toho? Za 10 mega ne, za 100 jo. Za 100 bych to udělal a ještě bych si smrsknul s hranolkama k tomu. Kdo chce, aby si jsi by nechal a vzal a dal jí za 100 mega jazykový tornádo? Ať dá like. Ať dá like. Like. Varování. Vláďa a všechny osoby, co se objeví ve videu, jsou školení herci a profesionální kaskadéři. Každá scéna je na 100% sehraná. Nic z toho určitě není pravda a rozhodně to doma nezkoušejte. Počkej, to je jako fakt, jo? Ne, vole. Co? Teda jo? Jo. Dámy a pánové, je to neuvěřitelné. Vůbec nevím, za poslední dobu se dějou velké věci kolem mě. Je naprostý hype. A řekl jsem si, že dneska mám totální šanci, nebo dneska se zadařilo spojit dva vesmíry, které byly jednu dobu spolu na mléčné dráze. Dámy a pánové, musím říct, že to, co jsme spolu vytvořili, vlastně postavilo českou scénu v základech a chci přivítat mého bývalého spolubydlícího, jednoho z nejlepších kamarádů. Je to vlastně moje rodina. Pitu televizi! Jo! Je to neuvěřitelné. Normálně jsem přemýšlel, jak to vlastně jako natočíme za poslední dobu a říkal jsem si, že můžu natočit cokoliv a říkal jsem si, natočíme reakci jak za starej. Prostě. Ty bude hodně za starej. Jako, hodně za starej. Jak za starej. Natočili jsme každopádně video k Petrovi, které vyjde v pondělí. Pondělí. Kolik to dáme? 6. V 18.00 na Petrovém kanále vyjde takové naše společné, kde reagujeme na staré videa. Kamu, vracíme se do starých kolej, brá. Jdeme pro cash! Yeah! Já už jsem důchodovší. Já už jsem starý člověk, já už na tohle nemám. Ty jsme stejně starý, ty vole. Ne, jedno, ale já jsem služebně starý. Jako služebně jo, no, ty vole. Odešel, přišel, ty jsi taky mezi tou dobou, co já jsem odešel, tak starý taky víc nebyl, než byl. Co no, jak jsme se odstěhovali z toho, z anglický, tak co jsem pak točil ty reakce, to jsem tady byl, a jak začal Octagon, tak čeho byl, no to že? Ono, ty trošku pojebal, mistr. Ne, mistr taťka, vole, no, táto jsme v klidu. Ale jako musím uznat, že to... Čím to byla chyba, ten Octagon? Exploitera, že? Mě se to vyprcal! No když jsem ti to říkal, Exploitera... No tak já to chcem zařít do videa, že se na to vymrdal. No tak vyprcal se na to, no. Je to pravda, vyprcal se na tak rok a půl, vole se nechat mlátit o Ilja Škondriče. To je někdo je, ale zní ukrajinsky, to je válečník. Zní válečnícky. Takže vole, vlastně bylo to na píču a museli jsme volejít takhle od sebe, no. Takže to mi celkem zrujnovalo život, no, nebudu lhát, ty vole. Takže jsem si dal klid, tak jako přeci nechceš točit, vole, když tam chodíš, vole, mezi bemolu a točit, vole, reakce na kidy, že? Jako, vole. Ale prdle by to byla s Karlosem, že jo. Ale co jsi dělal ty, kámo, jako celý? Ale já jsem nic moc nedělal, no. Jsem jako nejdřív odpočíval, žil jsem z toho, co jsem zarobil, jo. Jsi zarobeno, že? To... No, takhle trošičku zarobeno. Trošku Peťa zarobil, takže prostě teď se vrací pro zbytek keše. Ale kde jsou ty prachy? Nechal tady zbytek. Kde je ten zbytek? Keše? 5 kilo do 15. tady, ty vole. Kam jde? Život. Hej, ale řekni mi nějakou historku z našeho bydlení, ty věc, co tam bylo best of, kamo, lidi milují historky. Kamo, jak moc chceš, jakoby, vyprávět, hodně to, ta frajerka, co u tebe omdlela? Ježiši, dělej, hej, kamo, tak to řekni. Dobře, hele, byli jsme u nás, jo, s mojí paní, byli jsme u nás, tamhle Vláďova jedna z bývalých paní a oni už se nějak rozcházeli a už jako dlouho a Vláďa říká, ale už běž fakt do prdele, už se odstěhuj, seber se, aby, a frajerka, to sebou švihla a dělala mrtvou, ne? Jako mrtvou, jazyček ven. Normálně si lehla na zem. Ukaž, jak si lehla. Počkej, já ti to ukážu, já to odpojím. Děj se prostě. Ukaž, jak si lehla. Prostě najednou stanu, ta holka prostě přijde takhle. Počkej, já to ukážu, jo. Ty mě podvádíš a já tam ležel sám v tom bytě. Vzpomínáš? A já na Petra. Ty jsi pustil? A on. Ona tu vlezla. A já. No se na ní dělá. Vypadni. Končíš. A lehl jsem si. A ona. No tak to ne, a ty najednou ona. Tak to... A takhle. A ty dělá. Vláďa přiběh jako, Petře, ona mi tam vole, si lehla na zemi, já nevím, asi je mrtvá, nebo něco takovýho. No. Takhle tam ležela, odpočívala, dělej, že seš K.O. Říkám, vstávej, no, kurva. Vstávej. Jako takhle, kamo. Tady, a ona nic, ne, ona mrtvo. Dělej, no. Dělá, říkám, tak zavoláme záchranku. A ona, říkám, ne, co se... To tu uvidí, oni si bašli, že jo? No. A jak ona už je dobrá snad, ne? Po těch ne, podle mě ne. Nevím si, je furt nikomu nevěří, že ani musí. Myslím si, že mě nenávidí do dneška už. Že takhle, tohle byla hrozná historka, pak tam bomdlela, tak jsme řekli, že zavoláme sanitku, najednou se probrala v klidu a pak jsme spolu chodili ještě další krok. Nebo já nevím, jak dlouho se s ní byl. Ještě vydržel si s ní dlouho, no. Nebo ona s tebou spíš. Jakoby, když se na to člověk koukne zpětně, tak jsi byl trošku z***, jakoby, ale... Nebylo to tak hrozný.
Jo, nebylo. My jsme spolu nikdy nereagovali, hele, nikdy na našeho Pavlík Adel, nikdy. Já jsem na ní nereagoval nikdy ještě. Nikdy. No. Podíváme se, co to lidské svinstvo natáč. Hej kamo, víš co mi přijde, jsme si vyměnili role, no, že jo? No, já jsem tebe takový v klidu, pohodář. Pavlík Adel, že? Hej, ona každý den točí, kam. A není ona nemocná prostě nějak? Pepko? Holi, prosím, pust mi Holi Lidl. Jdeme na kamaráde! To. Kámo! Tak to je zlatý dům, to ti říkám každý den videa, celý prosím. Kámo, já jsem nikdy nereagoval, ale chci jít na dělo! A už někdo dal, ty vole, když se podíváš na výraz. Počkej, jo, ještě jsem něco zapomněl. Potřebuji, abys něco pro mě udělal. Co to je? Čeky, kámo. Sleduješ někdy Čeklouda? Ne, já se koukám na Sibiřana, jak se mu směje. Nebo smějem. Zdravíme tímto Sibiřana, bráško! Kde má hlavu? Co má s hlavou? Zdravíme Čekyho, ale počkej, vole, kde má hlavu? Tam to nemá hlavu? Tak. Pr? Tak Čeklaude, to je pro tvoji mamu. Ty si máš nějaký beef nebo? Ne. Jen tak pro prdel prostě. Já jen tak z prdele rotím, vola, tak o tom teď. Takže ahojky lidi a melonkové, mám tady pro vás hal. A je to postrašně, počkejte. Kamu ty... Jak to, že se jí to hejbe? Postrašně. Jo, ona má automatický... Jo, ona má to sledování v obličeje, no. Ježišmarja, a jde lodi do prdele. Po strašně dlouhý době to je hal z Lidlu. Jo, a teď si tady ukážu, mám dvě tašky a vezmeme si tu tašku. Kamo, na kamo, víš, kolik platí za 40 litrů, když ona je úplně za vodou. Kamo, ona si hledá dobrý byt. A oni všude dávají ty čísla, žádná realitka je nechce pronajmout dům a byt, protože je prej neplatí. Ale vždyť máme všichni zkušenosti, buď čilu. A koupím pak ještě brambory a udělám to z brambory. A dal by si zvodní obídek, ne, kdyby ti udělala? Kamo, to musí být šlichta. Pak by si ti sedla na obličej, no. Ta by se mi sedla na obličej, by viděla. Kámo, kdybych ti dal 10 míčů, aby jsi udělal dole jazykový tornádo, šel bys do toho? Vole, to jsou 2 roky práce, to se mi fakt nevyplatí, ty vole. Jako než jí blížeš pekáč? Za 10 mega ne, za 100 jo. Za 100 bych to udělal a ještě bych si smlsnul s hranolkama k tomu. Kámo, dal bys to? Za 100 mega asi jo, no. Já bych asi taky seknul. Za 100 míčů? Kámo, za 100 míčů bych seknul tebe. Hele, jestli mám nějakého investora, co by nám dovolil seknout. Kámo, na Hero? Ty vole, kdo by chtěl, aby jsme sekli Šopaholik Adel za 100 mega? Ale pro každýho a ve dvou. Ve dvou? A že to dáme na Hero, kde jí blížem pekáč, tak asi v čilu. Kámo, co to vyjde, hej? My jsme se vrátili, úplný zvířata. Jsme se, vole, 3 roky neviděli. Ale my se vidíme, nejlepší, jak my se vždycky vidíme, jednou za čas. A my si prostě sednu do restaurace a nemluvíme. A my jenom takhle zase koukáme a my pak, raz jsem tě viděl. Hele, čau, jak se měj. Ale my se tak známe, že už nepotřebuje. Nevím, koukat na tu svinstvo. Já jsem hledala, aby nebyla kuřecí. Není kuřecí, je... Nevím, kladenská pečeně prostě, to ukončí. Večeře do voze z Voltu. No. Jdeme na to. Prosím, kurýra. Tak, jdem na to. Jdete takový rychlej hal. Jo, nemám ani mikrofon. Kam on si se ráno probudíš, udělá tebe? To je svinstvo. Prostě chci si nechci udělat výstřichy její taky tady? Jo, máme tady hal z potravin oblíbených našich z Voltu. A mám tady moji oblíbenou zalívací polévku, kterou strašně zbožňuji. O, jumjumka je dobrá, hele, když jsi ožralej. Jo, jam, je to je best of, ty vole. Když jsi ožralej, ty vole, máš na něco chuť, ty vole, otevřeš tu lednici a tam nic. Otevřeš ten špajzičku, ty vole, a tam jum jum, vole, hovězí se na tebe směje, vole. Shit. Vláďa jde dneska pro jum jumku, že jo. Druhý jako dárek, to je hustý. Fuck. Tam si, že někdo ti dá dárek, vole, piknik. Tak jsem si vzala tady to od značky Barista Style. Latte Caramel jsem si vzala. To je kafe, vole, jaký Barista Style. Ježiši, ona je úplně mimo. Ona chucela jak čibo, no. Počkej, hol, obchod Vietnamci Bílina, no tak to mě poser. Tak jdem na to, kámo. Počkej, myslím, od oblíbených lesa. Ahoj, kladička, zlatička a máme tu rychlý hal unboxing. Já jsem si koupila, to ukážu. Co to má za norka? To má i dole takovýhle norečka, ty vole. Vole. Jsi se tam ponořil. Myslíš, že má dole norka? Ty vole, no. On ty nejde ty fotky lítaj, má co tam jsem krysu. Jako fakt? Yep. Jak to víš? Možná jsem viděl divný věci a možná jsem je neviděl. Viděl jsi tam video, jak vola hodí to péro. No, to jsem viděl. No. Já taky, no, ale nevím. Tady ten kožíšek, tam je předělaný vlastně jakoby na knoflíčkách. Já jsem si koupila takovou dle krásnou... Ty pičo, dobrý dripík. Ty vole, no, dripping hard, ty vole. Je to u Vietnamců u Alberta. Ty velký od A až do Z-ka, ty Vietnamci, protože tam nás mají hodně rádi, ty Vietnamci. A hlavně popravdě, jak já jsem dřív byla... Hej, jako něco se přiznám. No. Ona byla jedna z nejlepších kámošek, kámo. Ty miluješ.
Ty jsi promoval, vole, ty jsi to stvořil. Jako je pravda, že jednu dobu jsi vyhypoval. Jednu dobu jsi tlačil hodně, no, takže prosím vás, všichni, jo. Neříkej to, prosím. Tady ten, kus půst, za to může, ty vole. Ty jsi to stvořil. Jako, jo, asi trošku jsem vypomal. Sibiřané, necháme ti, my nechcem. Přesný. Tuhle žumpu fakt reakovat. Jdem hlasovat, vole. Kdo chce, aby si Sibiřan nechal a vzal a dal jí za 100 mega jazykový tornádo? Ať dá like. Ať dá like. Like. Divný. Každopádně, dámy a pánové, chtěl jsem vám tohle video natočit, aby to byla taková nostalgie i pro nás, protože jsem si řekl, co jiného natočit, než že se spolu sedneme a... Pamatuješ si tu reakci na stejka s těma losama? Jo. Dámy a pánové, tady vám něco nastříhnu. Jinak si pro mě naprosto bezcenná nula, která svoji kariéru postavila na cizí práci, na který si dal aspoň někdo, ale alespoň někdo trochu záležet, na rozdíl od tebe, který si to jenom přečetl a dal to do videoformy. A stejku, a jestli jde tak o ty tvoje skurvený peníze, tak tady máš litr a kup si nějaký ty tvoje skurvený losy, ty chudáku. Kámo, vzpomínáš si, vole. Tady Vláďa, ty máš jaký tyčí? To jsme začali spolu film. Říkáš, jaký číslo? Říkám, hele, tak někoho vyhroď. Ale koho, ty vole, koho? Říkám, kámo, stejka, ty losy, to je zadarmo. Střihni tam, jak jsem hodil tu tisícovku na konci. A kup si jaký... Kámo, vem si, a já jsem se stejkem doma je bavil. Vy jste byli kámoši ještě týden předtím. A on týden by tě ani... A já úplně, koho mám vyhrotit? A on, vyhrot stejka? A já, tak jo. A doma jsem z ničeho nic vyhrotil stejk random. A ten týk pak... Prostě se ráno probrala. Myslel jsi, že něco pochopil? Já nevím, jestli to pochopil. Stejku! Stejku, můžeš nám to napsat? A ještě jak Martin Rota na to reagoval, no. Jsem retard. No, Martin Rota, no. Vyuzbudou. Každopádně, Péťo, díky moc, že jsi přišel. Dámy a pánové, jsem rád, že jsme se vrátili vlastně v oba dva plné... Já mám to krutý, my jsme se vlastně v oba dva vrátili. No to ještě nevíme, vole, to bude pár pátek. No, jako... A je rodí čtvrtek, že? Video vychází až zítra, no. No, takže to je vlastně... Letadlo. Ne, no, ne, když já to vydávám v neděli a ty... Podívejte se, každopádně k Péťovi vrací se, je to neskutečný, že jsme se vrátili jako nejlepší. Je pravda, že plno OG youtuberů pochcípalo, hodně, všichni, nikdo není. Je to tak, no. Ale my dva se držíme statečně. Česně, dneska jsme mohli, rovič. Čau, Carlos. Vrátil ti ten pas? Nevrátil mi to. Karle. Kámo, Karle, poper se s ním u něj. Oficiálně chci se porvat a utkat klání s Carlosem Vémolou, no. A můj pás, který mi patří. A dokolika? 64 kilo? 64 kilo. A nebo 54? Nebo 84. No tak to by tě umazlil. 84 on už nedáš, jak je starý, že? Že on se vždycky vysype z toho úplně. Uvidíš, no. Uvidíme, no. Carlos, tohle je pro tebe, že? Tak jo, my se ti s váma loučíme a dejte každopádně 10 000 lajků. A vyznem tu Adélu. A vyznem tu Adélu za 100 mega. Tak se mějte. Čau.